Work it, make it, do it, makes us all the better, faster, stronger. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger. Tady je Perhantra, vítám vás tu u našeho dalšího krátkého vlogu. Je to o tom, jak pomáhám Kisimu točit s jedním videem do soutěže. Tady je Kisi, už se připravuje. Před chvílí se málem posral, škoda, že jsem to nenatočil. Tamhle ta hbudka prostě taková zapadlá, hororová. Tak tam bude jedna část z toho. A on se tam šel podívat, že jo, pak vycházel ze dveří a se zaječil. Jakože za mnou prostě něco, já jsem se fakt málem poslal. Já jsem čuměl za něj, ukazoval, začal se hřvát a on, tyjo, já jsem se... Hele, nemáš fakt něco v kalhotách? Tak dobrý. Ještě jsme točili jednu scénu, tam to bylo o ježdění jenom na kole a leknutí. Však to uvidíte, až bude video hotový, sestříhaný a tak dále. Na mým kanále, už konečně. Už konečně bude mít kanál, bacha na to. Tak se uvidíme za chvíli. Let's go. 3, 2, 1, go. Nedrží tam šišku, ale. Ne, znovu. Dělej, no tak dělej znova. Vidíte? Hasí tady po mně šišky, jo, čurák. Dělej, kurva, máš být vystrašenej a ne to. Čau lidi. Počkej chvíli. No a zaječ teďka jako pořádný profesionál, dělej. Kdyby tě chtěl zabít. Znova. Znova. To profesionáloj. Ne. Half of you should know me, right? Other half a replica.